Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, milí posluchači, Marta Kozdas vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Naším dnešním tématem je hodnocení žáků v heterogenní třídě s formativním přístupem. Budu si o něm povídat s inženýrkou Zdeňkou Juklovou, která má 25-letou praxi ve školství, byla ředitelkou pro inkluzivní školy, učila na základní i střední škole, působí jako lektorka, koučka, průvodkyně ve školách a mentorka. Dobrý den. Dobrý den. Formativní hodnocení, formativní přístup. Mohla byste přiblížit posluchačům, o co se jedná? No, pokusím se o to. Formativní znamená něco přetvářet, formovat. Tak to bych vzala si jako základ. To znamená, ten formativní přístup za mě je v tom, že vlastně vytvářím podmínky pro žáka, pro to dítě, aby se mohlo dále učit. Je to pro učení do budoucna. Když bych to porovnala s tradičním hodnocením, tak jak si ho pamatujeme z dřívější doby, ze škol, tak vlastně nějaký výstup udělám, napíšu nějaký test, dostanu za něj známku a konečná. Buď se mi to povedlo, nebo nepovedlo, pak to můžu napravit nějakou jinou činností, se to sečte, udělá se průměr, ale nepodporuje mě to v tom dalším učení. Druhá věc u toho formativního hodnocení je vlastně funkce, která by měla posilovat vnitřní motivaci. Neměla bych mít závislost na jedničkách nebo jakýchkoliv jiných jako podnětech zvenku, učit se kvůli tomu, že jsem sběratel jedniček, nebo že babička bude mít z toho radost, nebo paní učitelka, že mě pochválí. Ale při tom formativním přístupu hledáme strategie, které pomůžou k tomu, abychom posilovali vnitřní motivaci k učení jako takovou. Za mě je to jako hrozně důležitý, že v současné době víme, že se všichni musíme učit celý život a jako těžko v hluboké dospělosti budu mít někoho, kdo mě bude motivovat známkama. To by bylo hodně snadné. Když se jako škola rozhodnu, že zavedu formativní přístup, jak začít? Rozhodnu, to ani nevím, jako jestli to takhle jde udělat. Mm-hmm. Setkávám se s tím, že některé školy mi dávají tuto zakázku, že přišla školní inspekce a řekla, že neviděla formativní hodnocení a že to teda jako teď chtějí zavést. Ono je to poměrně náročné, protože my si hodně pleteme jakoby, a vzniklo to možná i vydáním titulu, který se objevil tady na českém trhu. Říkáme tomu formativní hodnocení a porovnáváme to jakoby s hodnocením. Ale on ten formativní přístup je vlastně jako změnit způsob své výuky, přistupovat k tomu hodně ze široka. Ty strategie, které si musím osvojit, je pracovat s cíly. To znamená, ale nejen, že já vím, co dělám, ale že i žáci rozumí tomu, co mají dělat, že pochopili mé zadání, že jsme v tom zajedno a není to cíl, že mám probrat teďko Přemyslovce, ale cíl musí být opravdu definován směrem k výstupům. A to je velký problém, to učitelská veřejnost jako nemá dobře osvojené. Pak další věci, které musí zvládnout kantoři a ta škola, je začít uvažovat o sebehodnocení žáku a dávat tomu váhu, vytvářet a učit strategie dětí hodnotit se navzájem. To je spousta jako věcí, které, když učíte frontálně, tak se tam nedá jako napasovat. Není to kam dát. To znamená, zavedení formativního přístupu buď musí jít ruku v ruce jako změna těch forem a metod výuky, anebo musí velmi brzy následovat poté. Že možná přemýšlet o tom, jak pracuju? Určitě. Myslím si, že úplně ten nejzákladnější předpoklad je. Je to ve své podstatě změna. Každá změna vyvolává emoce, většinou negativní, protože se změn bojíme. V tom stavu, v kterém se nacházíme, jsme si v tom jistí, jsme v tom bezpeční a moc se nám nechce to dělat jinak, protože ono to funguje. A teď se přijde s tím, že to chceme dělat jinak. To znamená, my tady potřebujeme nějaký tým lidí, kteří tomu věří, kteří jsou poučení více možná než ostatní v té škole, kteří začnou experimentovat, zkoušet a je strašně důležité, aby velmi brzy prezentovali úspěchy. Aby si to nenechávali u sebe ve třídě, ale aby to začali sdílet, aby se o tom v té sborovně nebo v těch kabinetech začalo mluvit. A to může způsobit to, že ten další řekne, aha, to je docela zajímavý, ale to ještě není pro mě, to je další fáze. A pak v té další fázi, já bych to možná zkusila.
A teď, když to zkusí a může to s někým zreflektovat a vidí, že to má smysl, protože z začátku nevěří tomu, že třeba romský žák se může chtít učit, protože má premisu, že prostě se učit nechce a s tím k němu přistupuje. A teď najednou zjistí, že jako on se učí, když vlastně mu to nastavíte v té jeho zóně, kdy on se učit může. To znamená, navazuje na tu úroveň, na které je. Teď konkrétně třeba v jedné škole jsem to řešila se začínající paní učitelkou a ona říká, já jsem dělala diferencované úlohy a oni najednou začali pracovat. Ty děti, o kterých jsem si myslela, že to tady jenom prosedí a vlastně tam nebyly žádný známky, nebyla to motivace, že dostane pětku nebo nějakou dobrou známku, ale bylo to, že mohl dělat, že se mohl zapojit vůbec. Takže tyhle ty cesty jsou funkční, jsou pomalý a má to i slepý uličky někdy. Většina z nás máme dobré zkušenosti, možná i nedobré zkušenosti se známkováním, ale jaké jsou tedy jiné formy hodnocení, které jsme třeba my jako děti nezažili? Mm-hmm. No, já primárně nejsem proti známkám, jo, a jediný, co si myslím, že se nadužívají, že jich je zbytečně moc. Známka má svůj význam v tom, že ji rozumí rodiče, že to je nějaká škála, která se k něčemu připodobňuje, ale vlastně nedává mi žádnou informaci o tom, co umím, co neumím, jak to mám dělat, abych to uměla lépe. A tam potřebuju přidat ta slova, to verbální nějaké slovní hodnocení. Nemusí být ještě formativní, to, že to děláme přirozeně, že tu známku nějak okomentujeme, ale formativní se stává ve chvíli, kdy podávám efektivní popisnou zpětnou vazbu, kdy tomu dítěti říkám přesně, co se podařilo, do jaké míry se to podařilo, jak pokračuje na té cestě k tomu cíli, co ještě potřebuje udělat, aby to bylo lepší, anebo hledám s tím dítětem nějakou jinou strategii, aby jsme to mohli uskutečnit, protože někdy třeba ta cesta, kterou jsem vymyslela jako učitelka, nemusí pro to konkrétní dítě být ta pravá, nemusí mu vyhovovat. To o velké diskuzi, to za takový jako kruh, kde vlastně zjišťuju ty výstupy, monitoruju to, co se v té třídě děje, co se děje v hlavách těch dětí pomocí právě třeba té reflexe a následně na to upravuju svoji výuku a brzy to neuzavírám. Ale samozřejmě, já nevím, třeba po tematickém celku, to sumativně tou známkou ohodnotím, ale celé období dám šanci dětem opravit, zdokonalit tu práci. V tom je ten formativní přístup. Ta kombinace zákon nám připouští všechno možné. Viděla jsem i mnoho slovních hodnocení, které vůbec nebyly formativní. Byly to dlouhé emoční dopisy, velmi krásně napsané od paní učitelek, ale vlastně ta informace o tom, co dobře dělám a co mám dělat pro to, abych byl lepší, ta tam třeba tolik nebyla. Někdy se potkáváme s tím, že slovní hodnocení rovná se formativní hodnocení. Je to tak? Je to velký mýtus. Formativní hodnocení nemůže být známkou, ale slovní hodnocení může být formativní a nemusí. Když budu slovně hodnotit a budu takzvaně nálepkovat, řeknu, že to je dobrý nebo špatný, že se mi to líbí nebo nelíbí, v podstatě budu vykládat takové hodnotící soudy, tak to formativní není, to nepřispívá dalšímu učení. Ale ve chvíli, když to začnu srovnávat třeba s kritérií úspěchu, to znamená, budeme mít nějakou esej a teď si řekneme, jak ta esej má vypadat a teď si budu s tím žákem povídat o tom, jako do jaké míry se mu podařilo ta kritéria naplnit a co ještě by bylo potřeba pro to udělat. Dám mu možnost, tu práci mu vrátím k dopracování, přidělání a pak se o tom znovu bavíme, tak to je formativní a tam se učí. V tom momentě by měl on vynakládat víc práce než učitel. Kdy doporučujete zvolit slovní hodnocení? Zase uvědomme si realitu. Mám ve třídě 30 dětí, nemohu poskytovat každou hodinu 30 dětem kvalitní formativní zpětnou vazbu, to je neproveditelný. Ale ten model může vypadat jinak. Můžu si to rozložit v čase, můžu si říct, dneska poskytnu intenzivní, opravdu kvalitní formativní zpětnou vazbu těmhle 4 dětem a zítra dalším 4 a dalším 4 a takhle jakoby v průběhu toho času vlastně ji dostanou všichni. Viděla jsem krásnou věc na jedné své studijní cestě do zahraničí, kde pan učitel v rámci jednoho výukového bloku 80-minutového napsalo 5 dětí písemku, on to s nima prošel, vlastně poskytnul jim tu zpětnou vazbu a mezi tím ty ostatní dělali něco jiného a on ještě stihnul všechny obejít a každého individuálně obsloužit. To znamená, je to proveditelné, ale je to trošku jiný způsob, než na který jsme jako tradičně zvyklí. A co týče závěrečného hodnocení na vysvědčení?
Tady si myslím, že pro ty starší žáky ta známka může být OK. Nakonec v běžném životě slyšíme u konkurzu, že nás přijali nebo nepřijali. Ale u těch menších dětí jsem zastáncem toho, že by mělo být slovní. Ale pozor, musí být jazykem, který mu ty lidi rozumí. Pohybujeme se ve školách, kde máme rodiče s nízkou kompetencí, kde třeba máme i cizojazyčné rodiče nebo rodiče, kteří nemají nějaké vzdělání. To znamená, tam, když se rozhodnu pro slovní, musím s těmito rodiči vést diskuzi jako učitelka. Není možné jim poslat papír, kde je nějaký dlouhý text, kterému oni nerozumí. Zmiňujete rodiče. Jaké možnosti jako škola máme, abychom rodičům vysvětlili, že je vhodné zaměřit se na nové formy hodnocení? Setkávat se s nimi, povídat se s nimi o tom, vysvětlovat a být trpěliví, protože oni nechtějí pro své děti nic špatného. Oni chtějí jenom to, čemu oni rozumí, na co byli zvyklí. To znamená akceptovat to, že ten rodič vyžaduje. Třeba v té naší škole, paradoxně, když jsme zaváděli první až třetí třída slovní hodnocení, tak úplně naposled to byla naše detašované pracoviště, spíš exkluzivní škola než inkluzivní, kde rodiče byli zásadně proti slovním hodnocení, chtěli známky, hodně takový podnikatelský prostředí. Tam to vysvětlování bylo daleko horší. Zase na druhé straně toho spektra u rodičů, kteří prošli třeba speciálním školstvím sami, tak pro ně ta známka je věc, které rozumí. Připomínám, že ano, slovně, ale vysvětlíme si, co to znamená. Dobrý slovní hodnocení na vysvědčení musí být během několika málo minut převedený do známek. Musí být ve škole nastaven systém, podle kterého kdokoliv z učitelů to čte, je schopný říct, tohle je za 3, tohle je za 2. Jak se to podaří? Pomocí kritérií a dobré přípravy a komunikace. Nedá se to prostě zavádět, jako teď jsem od stolu zavedla slovní hodnocení. Je to hodně práce a diskuzí. My se tématu kritériální hodnocení budeme věnovat v jiném dílu podcastu, ale už jste ho zmínila, tak ho nepustím. Mohla byste nám přiblížit vaši praxi ze základní školy Velké Hmry, kde jste užívali kritériální hodnocení? Tak já věřím, že se tam ještě užívá. Vlastně my jsme začali uvažovat o jiném způsobu hodnocení ve chvíli, kdy nám ten systém sbírání známek začal vadit v práci, alespoň některým učitelům. Tím, že začnete učit jinak, tak to přijde jakoby samo sebou a zamýšleli jsme se nad tím, jak to udělat lépe. První nápad byla velmi slepá ulička, protože jsme se rozhodli, že půjdeme kreditním systémem. Ještě jsme neměli moc informací o formativním hodnocení. Asi 3 kolegové jsme zkoušeli kreditní bodový systém. To narazilo na absolutní nepochopení u rodičů. A to je kreditní? No třeba, že na jedničku je 100 bodů, 100 kreditů. Mm-hmm. A teď postupně sbírám, neseženu ty body na písemce, tak je prostě získám na něčem jiném. Jako logiku to dávalo. Ani to není systém, který jsme vymysleli. Ten jsme taky někde jakoby načetli a upravili si ho. Ale vlastně v tom systému, ve kterém pracovala jako elektronická žákovská knížka, umožňoval body. A teď přijde SMSka jako rodiče 7. Tak ježiši, tak telefon, co to má, paní Šilko, znamená, ten náš Pepík dostal 17, to už vám nestačí ani 5. Tak tudy jsme řekli, že jít nechceme a mezi tím jsme se vlastně proškolili i v té oblasti formativního hodnocení, začali jsme mu víc rozumět a řekli jsme si, že to bylo fajn, jsme to zkusili, ale tudy ne. A šli jsme cestou hodně přemýšlet o výstupech, o cílech a hledat právě ta kritéria, která potom se dají využít i právě pro to formativní hodnocení v průběhu učení, nejenom když dávám tu sumativní známku. Můžeme se setkat ale s tím, že rodiče uvidí jenom pár známek, protože škola hodnotí primárně formativně. Ale co s tím? Mám tam 2-3 známky za pololetí a dítě dostane známku na vysvědčení. Jako rodič tomu nemusím rozumět. Rozumím vaší otázce a je zcela legitimní, protože škola má dokonce povinnost průběžně informovat rodiče a rodič má na to nárok vědět, jak se daří jeho dítěti. To znamená, musíme použít jiné mechanismy. Dá se to velmi dobře obejít tak, že se pracuje třeba s týdenními plány nebo s plány na nějaké další období. U malých dětí v nižších ročnících ten týdenní plán může vypadat jako A4 papíru, kde je napsáno,
vlastně, co se mají děti v tomto týdnu nebo v těchto 14 dnech naučit. A paní učitelka tam potom nějakým jednoduchým způsobem zaznačí, jak se dítěti daří. Když jsou ty děti už víc než 1. září v první třídě, tak si umí i sami vlastně udělat v rámci sebehodnocení tu úroveň, na které si myslí, že jsou. A rodič to podepíše třeba jednou týdně nebo jednou za 14 dnů podle toho, jak to má škola nastavené. Takže ta informace tam běží průběžně. U těch vyšších ročníků mě se třeba osvědčilo to mi tematické plány na nějaké období, na nějaký úsek. Třeba ve fyzice jsme se učili tlak, to jsme se učili třeba 3 týdny nebo měsíc v různých podobách. Takže vlastně za tento modul zase proběhlo nějaké sebehodnocení, moje hodnocení a ten rodič tu informaci dostal. To znamená, není tam sbírání takový ty jedničky za aktivitu, ale to hodnocení sumativní za nějaký celek tam také je třeba na tom druhém stupni i převedeno na známku, tak aby tomu rodiče lépe rozuměli, to si umím představit. A jakou formu má zpětná vazba učitele, když hodnotí konkrétního žáka? Já si myslím, že by to měl být dialog, jo? Že v tom formativním přístupu nejde brát jako zpětnou vazbu jenom z jedné strany, že to není jednostranný proces. Já potřebuju od žáku vědět zpětnou vazbu o tom, co se jim děje v hlavách, jak rozumí látce. K tomu používám právě ty exitky, propusky, různé strategie, jak se dozvím, co se tam dělo. A nezáleží mi tolik jako na konkrétním žákovi, protože nepotřebuju známku. Dokonce bych neměla v této fázi to nikdy hodnotit, ale přijímat to jako informaci. A na druhou stranu zase ta moje informace ode mě je důležitá pro to dítě, aby vědělo, že je na té cestě učení správným směrem, že jsme někde nezaostali. Není možné jako na vysoké škole, že si to odpřednáším a teprve přijdu po semestru na zkoušku. Na té základní škole i střední škole by tam měl být ten průběžný kontakt a dialog a ten rodič z toho nesmí být úplně vyloučen. Ideální je, když se daří triády, když se může v rozsahu 2-3 měsíců sejít učitel, žák a rodič a vlastně třeba nad tím portfoliem nebo nad těmi výstupy, nad svými sešity vést diskuzi, kdy ten žák může zhodnotit, kde si myslí, že je. Rodič se k tomu má možnost vyjádřit. Asistent po případě, když je přítomen ve třídě nebo u toho žáka a učitel to nějakým způsobem zhodnotí, pak tomu všichni perfektně rozumí. Běžně jsme to dělali na základní škole 2x do roka, vždycky ve čtvrtletí a ve 3/4. Na druhém stupni jsme to s kolegou po covidové době dělali v matematice a v češtině v 8. ročníku, kde jsme viděli, že došlo k velkému propadu a vlastně názory rodičů dětí se nám hodně vzdálily. Takže jsme vlastně přistoupili k tomu, že jsme hodně se snažili rodičům vysvětlovat, kde se nacházíme a co je proto potřeba udělat, aby to letos třeba dobře u těch přijímaček dopadlo. Když se rozhodnu triády realizovat, jak se z pozice učitele na ně mohu připravit? No musím o těch dětech něco vědět, že jo? Musím být připravena ideálně, jakoby se nezbláznit. To znamená, nám se osvědčilo mít opravdu vyčleněný třeba týden, dva, kdy vím, že tam bude čas. Udělali jsme normálně objednávací systém přes nějakou jednoduchou elektronickou tabulku po 4 hodinách na jednoho rodiče. 3 až 4 rodiče se za hodinu zvládnout dají. Zase vymezit si ten čas, říct rodičům, jsem tady jenom pro vás, ale opravdu máme tento vymezený čas, dodržovat to, mít připravenou nějakou kostru, jak chci, aby to probíhalo a myslím si, že to je dovednost, která se dá naučit docela rychle. A je pak nějaký výstup? No, ten výstup je ten rozhovor vlastně. Když je to čtvrtletní, třeba hodnocení, v některých školách se převádějí hlavní předměty na známky, my jsme to taky tak měli, takže po té diskuzi vlastně slovní jsme si řekli, co by to bylo jako za známku a jak to vypadá. To je možný, to by byl vlastně jako výstup. Neděláme zápisy, jako učitelé mají ty administrativy až dost a psát ještě nějaký zápisy není asi nutný, podle mě. Děkuji paní Juklové za cenné tipy do práce s třídními kolektivy. Mějte se krásně, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Podcasty a mnoho dalšího leznete také na našem Facebooku. Budu se těšit u dalšího dílu Naslyšenou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.